Dámy a pánové, teď ministryně obrany Černochová ukázala, že jste skutečným bezpečnostním rizikem pro Českou republiku. Plácáte úplné nesmysly, já jsem o tomto vůbec nemluvil. Proti antisemitismu jsme tady všichni. Všichni jsme odsoudili teroristické útoky a vy tady jenom zoufale hledáte výmluvy pro své hloupé a naprosté selhání, kdy jste říkala, že Česká republika má vystoupit z OSN. Já požadujeme vaše odvolání z funkce a vy, jak tady lžete ve smyslu, že například, když spadla raketa na Polsko, tak vy jste hnedka napsala, že je to ruská raketa, ono se ukázalo, že je to jinak. Vy nás tady zatahujete do války. Vy jste bezpečnostním rizikem. Vy jste nekompetentní osoba, která by měla okamžitě odstoupit. Jestli máte nějakou empatii, o čem mluvíte, tak proč podporujete ve vládě Piráty, kteří podporují financování Palestiny a z těch peněz se pak financuje Hamas? Co to tady vykládáte? Tak tady nepřekrcujte naše názory. Tady jsme všichni odsoudili v usnesení ve sněmovně to, co se stalo v Izraeli. Vy jste asi vůbec nevíte, která bije, nebo jste v nějakém delíriu, že to asi nesledujete ani ty usnesení ve sněmovně. Vy jste se tady úplně zbláznil, vy jste blázen. Já bych volila mírnější slova na vašem místě, pane předsedo. Ne, tak... ne, to, co tady předvádí tenhle ten člověk, ministr obrany Černochová, že tady hraje na nějakou antisemitskou notu, přestože jsme tady to všichni odsoudili, to je hnus. To je chucpe. Vy jste normálně odporný člověk a jste opravdu bezpečnostním rizikem pro Českou republiku. Prosím. A